Ahoj krásky, vítám vás u dnešního videa. Dnešní video bude zase z Loni v kuchyni po dlouhé době a v novém domečku poprvé, akorát teda v mojí zatím hodně provizorní kuchyňce. Ale už prostě bude nová, takže pak už budou třeba videa z nový a bude se to těšit, taky pečící třeba. No ale dneska musíme mít vařící, jelikož nemám troubu, takže nic bohužel víc nemůžu. Takže něco rychlého, dobrýho a vařícího je pro mě prostě top. No a dneska teda to bude recept na takový recept z dětství. Je to takový recept z dětství. Vždycky mi to dělala mamka a já jsem to měla hrozně ráda. A úplně se užívala, když to jako jednou za čas udělala. Bylo to hrozně výborný. A je to teda takový ten jablečný dort z tuhlej s piškotama. To je tak strašně dobrý, mám to úplně ráda a konečně jsem si to udělala tak jako i sama. Když už máme teda těch jablek tolik, těch našich, tak jsem si teda nějaký vzala a jdeme z toho teda něco vydařit. To je strašně jednoduchý, strašně rychlý, ale prostě fakt výborný. A hodně jste si mě právě ve vlogu všichni potom psali, že chcete teda recept. No, tak tady je recept. Takže budeme potřebovat kilo jablek, cukr, a dva vanilkové pudinky, takže je to opravdu jako mega jednoduchý. Tak já jsem si tady vzala nějakou použitou pánev, abych na to mohla okrájet jabka. Protože se mi nechce špinit nic dalšího. Takže si jedu teda všechny pokrájet. Tak, já si zapnu váhu, abych to měla teda tak nějak přesně na to kilo jablek. No nejvíc práce dá fakt okrájet jako ty jablka. No, tak já si je teda ještě jako vykrájím. Tak a jablíčka si nakrájím na úplně malinkatý kostičky. Tak, teď tam nasypu 7 lžic krupicového cukru. Záleží, jak máte kyselý jabka, no to pak ochutnáte a uvidíte. No a pokud máte a chcete to ještě trošku uvonět, tak tam dáte trošku vanilkového cukru. Já tam mám nějaký zbytek tady pětíčku. Tak, teď si odměřím 250 ml vody. Si tam teda naleju. Tak. A dáme vařit. Trošku to ale musíme hodně to míchat, protože se to hodně ráda připravuje a ono se vám to začne tak jako dusit, ale radši to míchejte průběžně. Oni ty jabka pustí hodně vody. No a pokud chcete, můžete k tomu přidat i skořici, ale tu já tam nedávám. No a my si zatím můžeme přichystat formu, do které to dáme. Já to vždycky dávám tady do téhle misky. A je to úplně nejjednodušší. Vezmu si piškoty. A naskladám si je na dno. Rychle se to začíná právě připalovat pod spodem. Že se to rychle začne vařit i ta voda, protože je jí tam fakt málo. Tak, jednu věc máme připravenou. Bože, málo místa, já potřebuji víc prostoru, už se na to těším. Vezmu si zase tu odměrku
A tentokrát si tam dám 400 ml vody. No a do těch 400 ml vody rozmícháme dva vanilkové pudinky. Tak a zamíchám. Tak a ještě nám jablíčka začnou vařit, tak je povaříme asi 10 minut. Už to budeme mít uvařený, takže si vezmu šťuchadlo a celý to rozšťuchám. Takže by nám z toho mělo vzniknout takovýhle jako pyré. Tak když máme rozšťoucháno, tak si tam teďka budeme vylejt ten náš puding. Tak a uvaříme tak jako klasický puding. Tak a teď si začnu polejvat teda ty piškoty. Všechno zakydám, jakým zvykem. Tak další vrstva piškotů. Tak a máme hotovo, takže tohleto, ten náš výtvor, nechám vychladnout a přesunu to naši plednice a to lidmi je výborný prostě. Takže úplně se na něj už těším a já to teda nechám ukázat. Vidíte, že to je fakt úplně mega jednoduchý, dobře rychlý, až tak to úplně nebylo, zabralo mi to něco přes hodinku, než jsem loupala, než jsem nakrájela, než jsem uvařila a tak, znáte to. No ale jakože je jednoduchý a zvládnu to fakt úplně každý. Třeba se mě na to někdo vzpomene takhle právě jako recept z dětství. Takže tak. Já doufám, že se vám video líbilo, já se s vámi těším zase u dalšího, mějte se krásně a ahoj!